Další mistrovské utkání mají za sebou fotbalisté v Setína. V sobotu 11. května se na svém hřišti postavili proti Viktorce Přerov. Jako první se dostali do vedení hosté, když ve 30. minutě pronikl středem Zimčík a prudkou přízemní střelou z 10 metrů se postaral o první úspěch hostů. Běžela 42. minuta hry, kdy hosté založili rychlý protiútok z pravé strany, vtrhli neohroženě do Velkého čtverce a téměř u brankové čáry na hranici Malého čtverce zatáhl za záchranou brzdu Maček. Ovšem nedovoleným způsobem a hlavní rozhodčí Fabeš nařídil pokutový kop. K míči se postavil Václavíček a nechytatelnou ranou do levé šibenice zvýšil na 0-2. Domácí odcházeli do šaten s dvojbrankovým mankem. Vsetín se gólově prosadil až v 51. minutě, kdy po závaru v trestném území Předovských doputoval míč ke Vsetínskému Bublákovi a ten se polovysokou střelou bez přípravy trefil přesně. Vyrovnat se domácím podařilo 9 minut před koncem, po akci Midláře vyslal prudkou střelu Bublák a ta skončila za zády hostujícího golmana. Vsetín se tak rozešel s Předovem smírně 2-2.